Ahoj přátelé, tady opět Dan Tržil a vítám vás u dalšího už 49. dílu podcastu Proti proudu, dneska s Pavlem Osobou. Pavel je spolumajitelem společnosti MC Triton, autorem 5 knih, z nichž poslední nese název Dokonalý život s podtitulem Být průměrný není normální, což by klidně mohl být podtitul i tohle podcastu. Pavel říká, život je umělecké dílo a člověk jeho tvůrce. Štěstí a bohatství nemůže být cílem, ale výsledkem. Největším úspěchem člověka je poznání a porozumění sebe sama a druhých. Já jsem na Pavla měl připravený spoustu otázek, co se týká jeho koučování, tý jeho knížky a tak dále, ale nakonec to dopadlo úplně jinak a zpětně asi úplně nejlíp, jak mohlo, a to, že my jsme se vlastně s Pavlem dostali do nějakého flow, bavili jsme se o tématech, které nás podle mě oba bavěj, a já jsem se na ty otázky asi ani nestihl zkouknout. Každopádně i tak je z toho moc příjemný povídání, já doufám, že vás to nakopne a že vás to bude bavit. Pavle, díky moc, že jste přijal moje pozvání tady do podcastu Proti proudu. Dobrý den, já taky, já se těším na ten rozhovor, jsem zvědavý, o čem to vlastně bude. Já jsem si o vás zjistil, že jste samozřejmě nějaký expert na poradenství a děláte takový ten vrcholový coaching a vlastně koučujete nějaký špičkový manažery a tak dále, ale co jsem jako si o vás četl, spíš ty věci kolem té vaší knížky, nevím, jak teďko máte hozený. Tak nejdřív vás opravím, protože je to přesně jinak. Je to přesně ale jinak. To už dneska v době té reklamy a v době té obrovské kampaňovitosti a marketingu je to celku pochopitelný. Kdysi jsem koučoval vrcholový manažery, ale to je asi to nejméně zajímavé, co můžete dělat. Dneska naopak, a ten směr je výrazný, kdo ve firmě něco znamená, jsou úplně ty lidi dole, protože ty ještě něco umějí, jsou to nějaký experti, takže já pracuji dneska nejvíc na úrovni team leaderů a nějakého středního managementu, ale pouze s těma, který opravdu chtějí něco měnit, chtějí něco nastavovat, jo, něco prosazovat. A s těma vrcholovýma já pracuji spíš už jako jenom v té koordinaci, co s těma lidma dole dělat, jak je rozvíjet, kterým směrem. Dneska spíš dělám takového stínového šéfa nebo člověka, který pomáhá rozvíjet ty lidi dole. Pomáhá je i spojovat, aby uměli sdílet, aby uměli mezi sebou dobře spolupracovat, a současně každému hledám tu nejlepší platformu. Aha. A potom se bavím potom s tím šéfem. Jo. Takže to je asi dneska ten směr, kterým jsem se dal, a na to navazuje ta kniha. Ještě napadá, vy jste zmínil, že pracujete s těma, co to chtějí, nebo co chtějí nějakým způsobem růst a tak dále. Jak dá se to třeba poznat jako na první dobrou, na první schůzku? Nedá se to poznat. Ti lidé, kteří se za mnou dneska obrací, a dneska už se neobrací firmy, ale obrací se opravdu individuality, a buď to sami o sobě, anebo v rámci firmy, to je jedno, tak se obracejí s nějakým už osobním problémem. Vědí, že vždycky součástí toho řešení, kde jsou, je hledání cest, jak oni z toho sami potřebují vykouzlit, jo? Jak se z toho potřebují dostat, jak z toho potřebují vybruslit sami. To je asi jakoby to nejzajímavější. První není pro mě až podstatný, že někdo mi říká, já bych se chtěl rozvíjet, já bych chtěl na sobě pracovat, ale on přijde s konkrétním tématem a řekne, Pavle, teď mám tenhle ten problém, a může být psychický, může být vyhoření, může být osobní, může být i pracovní, může být komunikační. De facto dneska jsem se dostal do takové roviny, že ta škála věcí, které řeším, je přes psychologii, filozofii, jo, osobní poradenství, business poradenství, ale to všechno souvisí s tím jednotlivcem. Takže klíčem není, jestli někdo má potenciál nebo ne, ale jestli něco chce se sebou dělat. To je první. Chce něco sebou dělat, přijde za mnou, ptá se. Mě trošku jenom třeba překvapuje, že vlastně říkáte, že tady ty lidi, kteří se sebou chtějí něco dělat, jsou často třeba na těch pozicích nějakých team leaderů v velkých firmách, protože tohle je takový jako chování, nebo který mě třeba spíš vlastně evokuje trošku nějakého jako živnostníka nebo podnikatele nebo tak dále. Já třeba jsem se jako setkal, že ty lidi z těch firm zas tak často tady tu jako chuť nějak se sebe rozvíjet nemají. Ano, ano. Tam je to tak, že první setkání vždycky začínám, je
a dá se říct, že možná trošku násilný, protože tyhle lidi dole neví, co si od toho mají slibovat. Jsou zvyklí na takový ty klasický tréninky a rozvojové programy, které jsou zoufalí a které vlastně jdou úplně proti tomu proudu. Jo. Představte si, že nemáte vyřešené svoje věci, že nejste srovnaný sám se sebou, že neumíte řídit sám sebe, že neznáte sám sebe a někdo, nějaký trenér do vás cpe šablonu, jak máte řídit ty druhý. To je prostě směšný. To nejde vůbec na sebe napasovat. Takže první, co je, že se ty lidi snažím otevřít. To je takový ten první krok. Říkám jim, hele, cítíš je dobře v té pozici, kam chceš vlastně růst. Co je tvoje osobní krédo, jo? Jaký jsou ty tvoje touhy, je to velice nenápadný, nenásilný. Většinou, když spolupracuju, tak ta spolupráce dneska je půl roku až rok. Aha. Čím je delší, tím ty výsledky z té spolupráce jsou zajímavější. Jo? A funguje to tak, že oni zpočátku, jak vy říkáte, si vůbec neuvědomujou ty svoje problémy. Pak když vy jako to začínáte otvírat a začínáte jim říkat těch živých příkladů, který já mám opravdu stovky, protože já koučuju zhruba tak až 80, až 100 lidí měsíčně, tak když oni vidějí ty živý příklady a vidí, jak je jim to hrozně blízký, tak najednou přicházejí sami. Jo, teď jsem opravdu měl příklad. Hele, mám tady být ještě v této pozici, teď ona se vlastně zavře. Já nejsem expert na nic, co se mám učit dalšího. A to už začíná být krásný, protože fajn, tak pojďme po té podstatě. Kdo seš, co seš, odkud ses tu vzal a začínáte úplně od kořene. Vracíte se k podstatě toho člověka a to je to nejkrásnější. To je mám jako hrozně blízký, ale na druhou stranu si myslím, že to je hrozně složitý, protože i přesto, že já nějakým způsobem, se jako, vy jste říkal, že ten člověk jako potřebuje poznat, takže pokud se jako nepozná, tak je těžký víc někoho jiného. Já třeba, ačkoliv jsem jako, myslím, že strávil nějaký úsilí na nějakým sebepoznáním, tak jako si čím dál tím víc uvědomuju, že to je taková práce jako na celý život, to sebepoznání trošku. A to je výborný, to je první krok, to je výborný, protože je to tak. A je vlastně to celoživotní. Jo. Základní smyslem našeho života je tady se něco naučit, něco aktivně prosazovat sám od sebe a naplňovat si svoje vize, jo, svoje představy. To je klíč. Všechno ostatní jsou jenom chiméry, které nám ta společnost se snaží vnucovat. A ta cesta, o které vy mluvíte, řada lidí se na té cestě ztratila. A první, co je, že se jakoby vracíme zpátky, hele, teď jsme hluboko v lese, pojď zkusíme najít nějakou cestičku. Takže hledáme cestičku a v momentě, kdy on pochopí tu cestičku, tak kruček za kručkem, a tady je taky hrozně důležitý, jo, že já z té pozice tomu člověku nemůžu říct najednou všechno. Já mu můžu říct jenom to, co on akceptuje, to, co on přijímá. A když vidím, že ty jeho kroky další, protože pro mě není až tak důležitý, že mi řekne, jo, to beru, to je přesně to, co chci. A když vidím ale v dalším kroku, že se to nemění a že nepokračuje, tak vlastně se zastavíme. A třeba mě u některých těch lidí, přestože oni chodějí pravidelně, trvá půl až tři čtvrtě roku, kdy oni si to řeknou znova nepříjemně, řeknou si, když já jsem nic neudělal, já se musím změnit, jo. Ale jakákoliv násilná změna na tom člověku, tak jak se to snaží možná některý koučové, trenéři a tak, ty se nauč tuhle tu šablonu a ono tě to ohne, a to nefunguje. Krátkodobě možná, dlouhodobě ne. Ještě napadá k tomu sebepoznání. Já vlastně jako vím a myslím si, že to asi nebude ojedinělý příklad, ale spíš ten většinový, že to spoustu lidí řeší už jo, nějaký střední a teď se řeší kam jako jak pracovat a vlastně většina lidí moc jako neví, co má dělat a tak dále. Jsou nějaké jako techniky, jak se třeba líp poznat? Já vím, že jsou různý typy osobností a nějaký testy a tak dále. Jak třeba trošku přijít na to, jaký jsou nějaké moje silné stránky, jak k čemu jsem vhodný a tak dále? No, to je nejhorší, to říkáte úplně přesně. Všichni čekají metodiky, všichni čekají ty psychologické testy, které v podstatě nevedou k žádnému výsledku. První základní předpoklad je, že nikdo nás nezná líp než já sám. A tam začíná práce vědomí a podvědomí. To znamená, první krok je jenom si uvědomovat svoje jednotlivé kroky. To znamená, lidi dneska jsou emoční, jo, jste naštvaný v autě, protože vás někdo předjel, tak jste naštvaný na toho řidiče. Ale já říkám, fajn, to je dobrý, ale to sebeuvědomí začíná tehdy, když si řekneš,
proč jsi vlastně naštvaný? No, protože jsi špatně vyspal. Protože ti partnerka z různých důvodů nechtěla dát. Jo? Nebo protože nemáš peníze. Nebo protože máš z něčeho strach a ty to ventiluješ na ubohýho řidiče, který ti zrovna udělal nějaký malinký přestupek, který by si normálně přešel. Takže já si začínám v každém tom okamžiku uvědomovat sám sebe. A to uvědomění je asi nejkrásnější případ toho, jak se postupně dostat do toho, jo, do toho stavu, asi jako je v té pohádce, kde on říká, já jsem Jíra, vždyť já jsem Jíra, já jsem Švec Jíra. Jo. Kdyby takhle lidi opravdu odhalili, kdo jsou v té podstatě, tak pak už je to hrozně jednoduchý. Já vím, že vy jste samozřejmě, asi se k tomu dostaneme, k té vaší knížce Dokonalý život. Tam podtitul je Být průměrný není normální. Vždycky, když mám tady ty debaty o tom, jako, že každý má nějaký talent, každý má nějaký silný stránky a tak dále, tak mi na to některý lidi odpovědí takový ten argument, jako no, ale někdo musí vyvážet ty popelnice a takovýhle ten. Co o tom nemyslíte? No, to je úplně scestný pohled. To je úplně scestný, protože já znám třeba pár popelářů, kteří jsou fantastický a myšlenkově jsou daleko na vyšší úrovni než třeba lidi, kteří mají vysokoškolské vzdělání. To v tom není. A to, že váží popelnice, může být jenom čistě relaxační věc. Jo? Já občas si střihnu, teď nedávno jsem si střihnul třeba prodej na Černém mostě v Trdlo kafe, kde jsem prodával spolu s tím majitelem, protože jsem si to chtěl vyzkoušet. Podstata není vůbec ani v tom, abych se posuzoval, a to je ten základ průměrnosti je v tom, že se začnete srovnávat. Jakmile začnete hledat silné a slabé stránky ve vztahu k těm ostatním lidem, tak vlastně se stavíte do té šablony. Protože to vás vyrovnává do takového balance, kdy vy nejste ani moc chytrej, ani moc hloupej, kdy nejste ani moc silnej, ani moc slabej, jenom abyste se hodil do té šablony. Ale tu filozofii, kterou já s těma lidma vedu, je úplně jiná. Hele, zapomeň na to, co je silného a co je slabého. A jediný, co můžeš posuzovat, je tvoje minulost, přítomnost a budoucnost. To znamená, ty jsi dneska tady. Ty máš nějaký touhy. A ty musíme najít. Ty potřebujeme najít. Protože to je největší motivátor tvýho dalšího rozvoje. A můžou být praktický, můžou být nepraktický, můžou být víc společenský, jo. Ty touhy samozřejmě se mění, potřebuju dům, potřebuju cestovat, to jsou takový ty primitivní, co ta společnost nabízí. Až po to, teď jsem měl případ dívky 30 let, jo, a ona říká, no ale když já vám řeknu, co opravdu chci, tak se mi budete smát a říkám, co chcete. No já chci dítě a já chci manžela. Já říkám, no moc vám to nevěřím, zkusme to, takže klasické relaxační cvičení, zavřete si oči a teď představte si, že teda držíte to miminko na rukou, že ho teďka kojíte, že je ráno, že jste nevyspalá, že partner odešel, ještě jste se pohádali, kdo ho bude hlídat. To máte před sebou celý den toho miminka, ale milujete ho, jak to vidíte. A v tu chvíli ona otevře oči, odhodí to imaginární dítě a říká, ne, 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 to nechci. Jo, takže tam ty šablony, do kterých my jdeme a ta společnost, která nás tlačí do něčeho, vlastně ani nevíme skutečně, jestli je to naše přání, nebo jsou to přání našich rodičů, nebo jsou to našich kamarádů, nebo manželů, nebo té společnosti, abychom se zase srovnali. Ale já když se vrátím do té podstaty, tak když se poznáš a začneš se poznávat a sledovat se, tak ti ten organismus, on to ví všechno, ti řekne, kdo seš, kterým směrem se vydat, co tě fakt baví, co jsi v životě chtěl dosáhnout. Jo? A je to, když bych to srovnal, tak společenský postavení je, já chci být třeba učitel. Dneska málo lidí chce být učitelem, dobře. To je ale pořád společenský postavení. Ale touha je v jiný podobě. Ta touha je v tom, že já chci učit. A já chci rozvíjet lidi. A je mi jedno, jestli mě budete říkat učitel, kouč, superman, jo, trenér, já nevím, co všechno. To znamená, já vím, co chci dělat. Kterým směrem se chci vyvíjet. To znamená, já neusiluju o pozici, neusiluju o věc, ale usiluju o aktivitu, která je pro mě klíčová. Jo? Vy se chcete zabývat komunikací, chcete rozvíjet to, aby ty lidi mohli poslouchat, aby se mohli sami rozvíjet prostřednictvím těchto náslechů. Jo?
Vy nepotřebujete mít k tomu velký studio a velkou značku a všechno. To vám může následně pomoct, ale není to určitě vaším cílem. Jo? A proto jako je z vás cítit, že jdete tím dobrým směrem. To, jak to dopadne, kam se to vyvine, to je v pohodě, to uvidíme. Jo? Jasně, jo. Já si úplně se vybavuji, já jsem asi před 14 dnama měl takovou malou přednášku na gymnáziu a já jsem vlastně přemýšlel, jako co těm lidem v 18 letech mám předat a co mě jako tenkrát zajímalo. A můj vlastně takový poslední bod byl, jakože je v pořádku být jiný, protože já vím, že jsem s ním hrál a sám hrozně dlouho bojoval, že jo, a člověk si jako říká, ale jako já jsem jiný a možná trošku divnej a nepasující se. A vlastně po nějaký době si člověk uvědomí, že se tak asi cítí úplně každý, jako reálně. Teď jste to řekl. Proto byl tam ten podtext, být průměrný není normální, protože normální není nikdo. Normální se akorát do toho, jak tomu říkají filozofové, že se nadspeme do toho onoho a fakticky žijeme takzvaný ten společenský život. Jo? Všichni mají SMSky, všichni mají mobily, všichni to teďka, tak všichni podle toho jedou. Ale ve své podstatě jsme jenom na té cestě se ztratili. A potřebujeme se znova najít. Protože když to neuděláme, tak dříve nebo později to naše podvědomí nám to stejně řekne. A bude to v 35, ve 40. Nejvíce se s tím teďka potkávám na úrovni 45-50. Střední věk, krásnej. Ty lidi většinou všechno mají a najednou se cítí nespokojený, nešťastný, deprivovaný, demotivovaný a vůbec nechápou proč. A je to pro ně hrozně těžký pochopit, že ten návrat kolem té hlavy začíná znova zpátky tady. Jo. Můžu, když vám to skočím, vy říkáte, jo. Že nechápou oni proč. Je to tím, že teda přijeli jako nějaký žebříček hodnot nebo prostě nějakou tu škatulku, kterou jim dal někdo jiný než oni sami? Ano, oni samozřejmě hodnoty, ta společnost se do nás nějak snaží nadspat. Některé hodnoty jsou dobrý, třeba křesťanské hodnoty mnohým opravdu pomáhají spolužití, bohužel my je nedodržujeme, ale to neznamená, že i v rámci těch hodnot já se úplně zešablonuju tak, abych opravdu se neodlišoval od těch ostatních. To znamená, že já se snažím, aby mě ty druhý ohodnotili, abych podle těch druhých vypadal hezky, abych se oblíkal, abych měl to správný auto, abych byl mezi tou správnou kategorií lidí, jo, aby ona mě oceňovala, aby mě to okolí pořád neustále chválilo, hodnotilo a tak dále. A tohle, když se dostane tomu člověku, a ono to samozřejmě je dobrý, na jedné straně potřebujete hodnocení, ale jakmile to převáží, tak se dostanete do stavu, kdy přestanete žít ten svůj život. A neustále přemýšlíte, co by na to řekli lidi, jo? Co by na to ukázali. A můžu tohle tak já udělat. Takže vy neustále máte autocenzuru a potlačujete to hluboký, to krásný, co v sobě máte. Jenže to se dlouhodobě nedá. Takže oni najednou si uvědomujou, že někdy se to projevuje psychickýma nemocema. Horší je, když se to už obrací potom na to fyzično, jo. Ať už je to silná alergie, nebo je to astma, nebo je to žaludeční problémy dost často, nebo jsou to bolesti páteře. Jo, já když se vždycky kouknu na ty příčiny, já už dneska jako to diagnostikuju, ten člověk si naproti mě sedne a já už vidím, čím asi trpí, jo. Kde jsou ty problémy a odkud začít. Ale musím začít úplně z toho nejkratšího, protože jakýkoliv násilí nepomáhá. Mm-hmm. A ještě, když jste se ptal tehdy na to, a jak začít, tak existuje opravdu jedna metodika. To znamená sledovat se, poznávat se a umět si říct, proč jsem se tak choval. To je první věc. A druhá, ta je zásadní, která opravdu od té společnosti vám potom hrozně pomáhá, protože klíčem ke všemu je energie. A my neustále s něčím bojujeme. Bojujeme s tím, jestli jsme lepší nebo horší, bojujeme s tím názorem, tohle se nám nelíbí, s tímhle nesouhlasíme, tohle je jinak, furt hledáme argumenty, sami v sobě bojujeme proti sobě, tohle chci, tohle nechci. Jo. Jakýkoliv boj nás vyčerpá. Boj není předmětem toho, jakýkoliv vítězství je v podstatě zbytečný, když nejde o sport. Jo. Je to ztráta energie a je to hlavně ztráta té koncentrace tím směrem, který máte jít. Jo. Takže je to o tom sledovat, co mi bere energii? Sledovat, co mi bere energii určitě.
ale sledovat to, kdy já bojuju, jo, sám se sebou. Jo. Jo. Kdy já sám se sebou jsem nespokojený. Dokonce tohle, tímhle trpí víc ta ženská populace, protože oni mají nižší sebevědomí. Takže oni daleko víc sebebičujou, sebemrskají. Jo. Tohle neumím perfektně. Oni chtějí být opravdu perfektní ve všem. A ty děvčata, já jim říkám opravdu dívky, takže dneska dívky do 35, do 40 úplně vypadají nádherně, jsou vypadají mladistvě, tak ten základní problém je, že oni chtějí vypadat dokonale fyzicky, intelektuálně a duševně. Jo? Mm-hmm. A to je zničující, protože to nedokáže nikdo, ani robot, ale ta šablona potom je úplně, úplně ničí. Jo? Mm-hmm. A třeba dostat i takovýhle lidi z té šablony, jo, je někdy neskutečně těžký a trvalý, a třeba mi u jedné té dívky trvalo rok, než ona se rozčílila na sebe a říká, já už z toho musím prostě ven, protože maminka mi řekla, že musím být nejlepší, paní ředitelka, která s ní byla kamarádka, mi řekla, že musím být nejlepší, já vždycky musím být nejlepší, já musím být první na úkor všech ostatních, proč to dělám, jo, ale trvalo jí to rok, než si do toho sama došla, protože do té doby furt říkala, já chci kariéru, já chci pozici, já chci peníze, to je přece jasný. Jo? Od toho jsme tady. Bojujeme o pozici, bojujeme o prachy a pak bojujeme o ty prožitky, které si pak můžeme nabídnout. Partnerem tohoto podcastu je naše stará dobrá známá železná koule. Když už se tady s Pavlem bavíme o tom poznávání sebe sama, rozhodně je dobrý poznat i třeba své fyzické možnosti a trošku zapracovat na své kondici. Pokud něco takového chcete udělat, mrkněte na web železnákoule.cz a koukněte, jak cvičí tam. Pro mě to je poslední měsíce takový ideální způsob, jak si udržet nějakou fyzickou kondici, zlepšit se ve spoustě věcech, v mobilitě, ve flexibilitě, trošku protáhnout ty svaly, které tím sezením u počítače často zkracuju, a do toho si zamakat ve fajn prostředí se spartou zajímavých lidí a dobrých trenérů. Pokud jste o železní kouli nikdy neslyšeli, je to cvičení, který se opírá o cviky s kettlebellem, takzvanou železnou koulí, velkou činkou a vlastní váhou. Cvičit se dá v Praze na dvou místech, v Českých Budějovicích, Malý Boleslavi a v Berounu. Všechny informace najdete na železnákoule.cz a uvidíme se brzo tam. Mně to trošku třeba, že se ty lidi bojí jakoby ztratit tu svou identitu i přesto, že s tou identitou nejsou úplně spokojený. Jsem tady nějaký manažer, sice mě to nebaví a vlastně mě to rozčiluje, ale vlastně má svým způsobem jistou bezpečnost té identitě, kterou ví, jaká je. Ano, ano. To je to přijetí těch hodnot, o kterých jste mluvili. Jistota, jo, jistota zaměstnání, to je vždycky taková pofiderní, plat, který možná není až tak veliký, ale je slušný, jo, a hlavně přitečou mi ty peníze a nemusím tolik pracovat. Jo. Většina lidí dneska ve velkých firmách nic neumí. A je hrozně těžký je dostat do té situace, aby si to vůbec začali uvědomovat, protože oni předpokládají, že když sedí za počítačem, zpracovávají nějaké tabulky, třeba v marketingu, v PR, jsou na něco velký špičkový odborníci. Je to úplně směšný, jo, protože jednak už je to zastaralý, jednak už to nedělají oni, ale dělají to za ně nějaký kreativci a tak dále. Ale oni si pořád myslí, jak jsou dokonalí, jak jsou dobrý, jo. Nebo v projektovém řízení, že jsou výborní, že to umějí zorganizovat, projektovat. Jo. Všechno je to v jejich představách a to, co říkáte. Oni vědí, že nic neumí a o co víc to vědí, o to víc se snaží tomu prostředí a okolí dokázat, že jsou oni ty dobrý. Jo. Takže někdy opravdu celá ta byrokracie a celá ta pseudokomunikace v těch velkých firmách vyplývá z toho, že ty lidi se snaží všem ostatním dokázat, že jsou tam potřební a důležitý. Jo. Já bych třeba, řada centrálních útvarů dneska zbytečných, HR, úplně zbytečný útvar. Vůbec nepotřebujete všechno digitalizovat a to, co dneska dělá HR, je ve velký míře na škodu, než to, co ty lidi potřebují. Ostatně dneska už si to dělají ty lidi dole. Jo. Třeba já, když pracuji na úrovni těch tým lídrů, tak tam v podstatě, když potřebují něco od takovýhle instituce, jako je HR, tak už to musí mít všechno rozmyslený a jdou rovnou jenom, hele, tohle mi schval, tohle mi pomož. Jo. Je hodně málo. No a
teďka těch centrálních útvarů máte tolik a každý si říká, že on umí to nejlepší. Že jo. To je asi docela složitý. Nicméně je velká, velká změna, která se chystá a která jako, kterou mnoho lidí netuší, ta změní úplně řád těch firm. A to bude zajímavé. Co to bude? No v podstatě místo hierarchie, místo struktury, a proto já dneska už nepracuju se ředitelama, protože vemte si, všichni velcí ředitelé, stejně jako politici, i kdyby chtěli, tak to, co říkají, jsou polopravdy. Těch informací, kolik dneska je, oni nikdy nespracují. Ani jejich týmy to nespracují. Takže to, co oni říkají, jsou opravdu jenom takové fráze, polopravdy, protože na nic jiného nemají. Oni neví, jak to už ve skutečnosti dole probíhá. To ví jenom ty lidi dole. Proto taky jenom lidi dole můžou něco opravdu změnit. Ze zhora teda můžete dávat nějaký maximálně směry, trendy. Ale rozpracování, to, co bylo dřív, že se rozpracovávalo od zhora strategie, se scházely ty velký týmy a ty nahoře rozhodovali, co a jak, to je směšný, to nefunguje a vždycky jsou z toho akorát šablony nebo poradenské firmy přijdou a zpracujeme to do pěkných šablon, ale anebo hezkých tabulek, ale nic jiného. A to, co se děje a to, co se mění, je dole. A klíčem k tomu je, že ty firmy si dlouho nevěděly rady, jak tohle to změnit. Jenže v momentě, kdy nastoupila digitální revoluce, tak vlastně páteří celé firmy dneska nejsou ty útvary, ale je takzvaná digitální páteř. Ta řeší všechno. Tam se všechno bude zbíhat. Co bude digitalizovaný. A pak budou oblasti, které budou provozní. A tam bude HR, tam bude IT, tam bude i prodej. Jo. Tam bude řada věcí, které dneska vypadají, že jsou prvoplánový, tak ty budou de facto takovým pseudoodpadním koši, kde už budou jenom zajišťovat něco. Ale naopak se budou rozvíjet některé útvary dopředu, jako je jednoznačně obsluha klienta, customer service, customer experience. To znamená opravdu, cokoliv si budete přát, tak ta dokonalost té obsluhy, rychlost, jo, potřebujete zajistit opravu, potřebujete se někam dostat, potřebujete něco udělat. Tohle to se stane předmětem hrozně krásným, takže ten člověk opravdu si může objednat cokoliv a ta služba mu to celý objedná. A to bude teda dle vás řízený jakoby tou digitalizací, takže nějakýma algoritmama, botama a podobnýma věcma, nebo tam budou ty lidi? Lidi v těch rozvojových částech, tam vlastně bude business development, to znamená samozřejmě produktový inovace, nápady, myšlenky, jo, naopak, to je jenom od lidí, to nikdy nedostanete z toho a o to víc tyhle ty lidi budou dneska ceněný. To znamená ne ty manažeři, který říkají ty bláboli, který jsou zastaralí, ale lidi, který tomu fakt rozumějí, který to baví. Jo. Teď jsem měl zrovna dva dny s firmou, kde mění úplně koncept fungování, jo. Kde v podstatě firma, která je dneska inside, bude outside. Jo. Ale vemte si, to je firma 500 lidí. A do 5 let chtějí udělat firmu, prostě kde vevnitř bude 10 lidí. Jo. Což je ve stylu Google, ve stylu Apple, ve stylu těchto firm, což si myslím, že je jednoznačně ten trend. A zůstanou tam jenom rozvojové oblasti, jako je právě customer care a to je jakákoliv obsluha, protože tam dělá ten kontakt s tím klientem a tam nejvíc víte a máte nejvíc dat, co vlastně, kam se ty klienti odvíjejí. Druhý je business development, který to zpracovává, hledá nový distribuční kanály, hledá možnosti technologický, inovační, produktový a tak dále. Jo. To jsou hlavní směry, které jsou. Samozřejmě mezi tím bude řada dalších různých činností, ale tohle bude novej jakoby tvořit to jádro té firmy. Inovativní lidi, schopní lidi, tvořiví lidi, ale současně lidi, kteří to umějí zrealizovat. Jo? Ne ty, kteří o tom žvanějí, ale ty, kteří to fakt umějí realizovat a chtějí to zrealizovat. Jenom ještě, pokud je někdo takhle, nebo ty lidi, kteří budou teda potřeba, nebo kteří budou ceněný tady v tom modelu, jsou to lidi, kteří mají nějakým způsobem přesahy do různých oborů a jsou takový rozkročený do široká? Nebo to jsou spíš takový ty experti, kteří dobře rozumí tomu jednomu tématu? No, trošku je to škatulkování, jo. Co říkáte. No, jasně. Nicméně ty obory jsou, se strašně rychle rozvíjejí. Jo. Ale já si nesmírně vážím expertů. Jo. To znamená, i třeba představte si maséra.
80-90% masérů stojí, prostě jsou průměrní. A pak najednou přijdete k maséru, který opravdu to umí. Ale proč to umí? Protože to je člověk, který na sobě pracuje. To je člověk, který dává dohromady dvě věci. Znalosti, ty zkušenosti, který má s každou tou masáží a k tomu přidává větší a větší senzitivitu. Větší citlivost toho. Tady jsem udělal ten sval. Tady to není úplně ono. Jak to udělám příště? To znamená, že on nepřetržitě o té práci přemýšlí. A to pak vidíte, kdy on vám masíruje záda a on ví v každém tom momentě, kde to bolí, proč to bolí. Tak si o tom nastuduje. Pak klidně jde tamhle, já nevím, k Tajcům, který to mají zase jinak. Pak si tam najde od Číňanů ještě další věci. Takže on se rozvíjí nepřetržitě a ta citlivost narůstá. Je to asi jako, když se propijete k špičkovým, opravdu k vytříbenému pití vína. Mm-hmm. To se musíte jenom propít. Ta zkušenost a ta citlivost se navyšuje. K čaji, jo. Na začátku čaj nepoznáte a pak najednou říkáte, ale tenhle ten čaj měl nějakou vůni, začnete se tomu věnovat. Najednou ta intenzita. Takže ta expertnost, o kterým se bavíme, ona není vnímaná jako, že musíte být specialista nebo musí být generalista. Klíčem je ta vaše citlivost a vnímání toho, že víte, v tomhle se chci rozvíjet a v tom chci být dobrý. Jo. Teď vy to, co vy děláte, tak vy víte přesně, po každém tom dalším setkání přemýšlíte, co jsem mohl udělat jinak, co udělám příště jinak, jak to ještě udělám, jak to postavím. To je správná cesta. Uh-huh. Žádná jiná, která by byla kratší, rychlejší, metodická, že z vás uděláme experta, neexistuje. Jasně. Mě to trošku napadlo ve srovnání s tím, že já jsem sám třeba dřív v kariéře řešil, že přesně vím spoustu věcí o souvisejících tématech, ale nejsem ničem expert. Pak jsem si někde přečetl taková citát, že jste třeba trošku litoval, když jste byl mladší, že jste se jako víc nefokusoval na jednu věc, že bylo všude spoustu jako příležitostí. Takže já si myslím, že to ono asi se nedá říct, jako jedno je lepší než druhý, protože třeba nedávno v jednom z posledních rozhovorů jsme se bavili o tom, jak nabírají lidi v Alze. A přesně jak jste říkal, firmy chtějí nějaký kreativní lidi, lidi, kteří přemýšlejí a tam často jako ty přesahy jsou potřeba, že jo, k nějakému jako kreativnímu produktovému myšlení. Na druhou stranu jsou pak nějaký problémy, kde oni třeba říkali, že přesně když je nějaký velký IT problém, to, že na to dám 10 průměrných ITáků, to nevyřeší. Vyřeší to ten jeden špičkový. Přesně tak. Teď jste na to narazil. Žádných 10 průměrných ajťáků nikdy nevyřeší to, co vyřeší jeden špičkový, protože ten tomu dá jinou dimenzi. Uh-huh. Jinou. A když jste říkal o tom náboru a výběru těch lidí, tak to, co se obrovsky mění a proč vlastně ty starý HR, ty struktury nebudou fungovat, to je ve stylu assessmentů a hodnocení těch lidí, jo, protože to zrovna srovnáváte škatulku se škatulkou. Hodíš se mi do té škatulky? Nehodíš. Vůbec posuzovat lidi podle toho, jestli v té praxi žili nebo nežili, je dneska scestný, protože ta praxe se tak strašně rychle mění. Jo. Představte si, že by vás nabírali tady do toho studia, tak vás nikdy nevezmou, protože řeknou, teď vy nemáte žádným rádem zkušenosti, nemáte žádnou referenci, nemáte nic a vy přitom víte daleko víc než kdokoliv jiný. Tak ta změna obrovská je, že schopnosti, kterými měříme a snažíme se hodnotit a takový a rozvíjet, tak máme hrozně podobný všichni. Jo. A možná někdo je opravdu talent obrovský, ale vemte si, že se třeba rodíme všichni s absolutním sluchem. Jo. Hmm. S předpokladama jako dítě se rodíme obrovsky. Jenom něco rozvíjíme, něco ne. Klíčem nejsou znalosti ani dovednosti. Ty jsou dobrý až v té druhé fázi. První je ten postoj. První je to moje vnímání toho světa. První je ta moje citlivost. Jsem na tohle citlivej, je to ta cesta, kterou se chci vydat. A pak teprve tomu rozvíjím ty dovednosti a ty znalosti. Jo, to mi dává smysl. Chtěl jsem říct, že to obrovsky zjednodušuje ten individuální vývoj toho člověka. Mm-hmm. Jakmile on si nějak postaví i tu touhu, která nemusí být přesná, tak všechno najednou je hrozně jednoduchý. Představte si to, jako když jedete autem a rozhodl jste se, nebo vaše partnerka řekla, jedeme tamhle do toho supermarketu. Je to jasný.
A ona se s váma baví, je veselá, je šťastná, protože ví, kam jede, jedou auta, ona řídí, ona může vyřizovat mobily, ona může mluvit po telefonu, jo, protože ví, kam jede. A teď si představte, že vám říká, no ale tak do kterého supermarketu pojedeme? To zná ona svoje touhy, který nezná a který nechce otevřít, a tak je přenáší na ty druhý. No tak do kterého teda jedeme? Tak kam jedeme? Tamhle? Ne, já potřebuji, já ještě nevím. No. A teď máte najednou 5 supermarketů a v tu chvíli je ztráta nálady, ztráta směru, ztráta energie a všechno najednou se vám začne bortit. A takhle ty lidi dneska v takovýhle fázi jsou. Jsou možná ty touhy v rámci toho, co chci dělat nebo jak chci žít, protože mě to takhle zní trošku abstraktně. Je moje touha, že chci trávit 4 hodiny denně s dítětem, nebo je to, že já nevím, víte co? Ano, vy jste to krásně nazval. Touha je, a to si lidi pletou, touha není něco mít, něco vlastnit. Touha je něco aktivně dělat. Uh-huh. To zná, jo, já chci něco aktivně vykonávat, chci se aktivně něčím zabývat. Já třeba typický je, říkají, já chci cestovat. A ono to vypadá, že to je něco, co chci aktivně dělat. Ale když jdete do té podstaty, tak de facto nakonec zjistíte, že ten člověk chce, touží po obrovské svobodě, kterou nemá. A myslí si, že si to tím cestováním nahradí. Jo. Většina lidí si nahrazuje svoji osobní svobodu tím, že bude cestovat, že se podívá, že něco pozná. To je dobrý, to je dobrý. Ale není to ta touha, je to cesta. Já chci něco poznat. Takže co chci poznat? Jo. Mě to úplně přesně přivádí k tomu, já jsem 2 roky celkem intenzivně cestoval a potkával jsem spoustu takových lidí, kteří jako čekali, že se jako nějak najdou během toho cestování, což mi přišlo jako trošku scestný, nebo to bylo takový to, no já už 2 roky cestuju a jaký je tu jako cíl, nebo touha, no já nevím, já prostě 2 roky cestuju a mě to vlastně pak trošku odradilo už tady těch dalších konverzací, protože jako pro mě třeba já jsem přitom pracoval, pro mě cíl té cesty bylo, já nevím, jet do Střední Ameriky, abych se tam naučil španělsky, do toho pracovat, ale jako ten cíl toho cestování nebylo cestovat. Přesně tak, přesně, vidíte, a teď to je ten rozdíl. Jo. Touha je něco aktivně dělat, ne být pasivní a účasten toho, dobře, tak si, i když dneska můžu cestovat sám, jestli zajistím autobus, je to ubytování, všechno, a že se tam budu promenádovat a procházet a sledovat památky a dívat se. Jo, to je pasivní, strašně pasivní. Aktivní je to, že naučím se tam jazyk, naučím se komunikovat s těma lidma, poznám jejich filozofii, mentalitu, historii. A proč to vlastně dělám? Protože je mi ta zrovna něco takového blízkého, jo, to je ten klíč. Proč jedu zrovna tam? Protože tam jedou všichni, protože je to taková první meka, jo. Takže já třeba celou západní Evropu, když už jedu, tak opravdu jedu spíš do nucení, protože mi připadá všechno strašně šedivý a stejný a podobný, jo, jsou tam nějaký kolority a to. To je stejný, jak když pojedu na Moravu, tam se cítím kolikrát líp, jo. Ale nejradši jezdím do míst, kde nikdo není. Teď jsem právě, protože jak dokončuju druhý díl té knihy, tak jsem trávil asi 10, 8, 10 dní v Arménii sám, abych jako ji poznal, protože ten děj se odehrává v Arménii. Takže já jsem nechtěl cestovat do Arménie. Spoustu Arménů znám, ale chtěl jsem poznat do mý knihy, jak to tam pasuje, jak to tam vypadá. Navštívil jsem konkrétní místa, ty jsem chtěl vidět, ty jsem chtěl zažít, tam jsem chtěl přespat, tam jsem si zalez, tam jsem si zažil to dobrodružství, tam jsem se setkal s těma lidma, jo. A vlastně je to úplně jiný způsob. No hlavně tam nemáte turisty. To je hlavní na cestování. Jako, že všude, kde jsou turisty, tak to je už jenom komerce. No. Ještě třeba něco, co jako vyloženě vám pomohlo v nějakém tom hledání té touhy nebo na té vaší cestě v nějakém tom sebeuvědomění? A pomáhají mi jako těžké krize. Mm. Těžké krize, které jsou třeba osobní, pracovní. My jsme i ve firmě jsme několikrát krachovali, měli jsme jakoby těžké situace, museli jsme vrátit spoustu peněz a v tu chvíli se naučíte nelpět na ničem. Jo, což do té doby pro mě bylo docela těžký. Lpět na značce, lpět na jménu, lpět na penězích nějak, jo, taky ta jistota.
A to všechno, když vám ta firma krachuje pod rukama, odcházejí vám ty lidi, kteří vám slibovali hory doly, že to s váma budou dělat, tak si najednou uvědomujete, že to tak vůbec není. Takže se otřepete a říkáte, jediný, co má smysl, je můj osobní život, můj osobní růst, který já nebudu odevzdávat ani nějaký škatulce, ani nějaký firmě, ani někomu jinému. Je to můj život. A to, co dělám, dělám proto, že to chci dělat já. To znamená, když já pracuji s lidma, tak ne, že jim říkám, já rád pracuji s lidma, já to pro ně rád udělám, já se obětuju. To je úplně nesmysl. Mě to baví. Mě to přináší to uspokojení. A to, že jim to pomáhá, je super. A to mě uspokojuje. A nic víc, nic mým v tom není. Takže si neuvěřitelně při těch krizích, které jsou, uvědomujete ty hodnoty. A takže tohle byla třeba velká krize, která byla finanční. Pak mě postihla zdravotní krize, velká, kdy vlastně se ocitnete někde na pokraji a říkáte si, takhle teda ten život končí, takže začnete se bavit najednou se smrtí a třeba ten druhý díl, který teďka bude, tak tam je spoustu rozhovorů s tím, že si člověk uvědomí, že život má začátek a konec. A já si nechci na konci říct, že jsem ten život promarnil. Já si chci říct, takhle mě to bavilo a s radostí umřu. A dokonce nejradši bych si řekl, a teď umřu, kdy já chci a ne, kdy mě bude někdo diktovat. Jo. To je asi co se ve mně mění. A čím jsem starší, tím víc vím, že jediný, co mě udrží při zdraví, při aktivitě a při tom vnitřním jakoby, stavu té spokojenosti a opravdu vnitřního stavu jakoby štěstí je, že já si potřebuji tvořit neustále nějaký vize. Přemýšlíte nějakým způsobem, že tohle je hodně deep, jako o nějakém smyslu života a takových věcech, nebo to u vás je prostě život se skládá z dobrých dní a řešíte, aby každý den byl dobrý? A... No, když stanu a v tom našem věku už je takový jako přirozenější a je vám blbě, jo. Bolí vás za krkem, protože tam máte zablokovanou páteř. Žaludek zrovna taky nic moc, vedet nějaký prášky třeba na ředění krve. Nemůžete sehnout. Teď já jsem měl právě obrovskou alergii, nemohl jsem dejchat, v noci jsem se nevyspal. Tak to, když stanete, tak ty první 2 hodiny jsou krutý. Ale když si řeknete, že je to součást toho vašeho života a že to k tomu patří a že teda i v tuhletu chvíli vám to něco chce říct, tak vlastně to překonáváte úplně jiným způsobem. Takže já k tomu životu přistupuju, ano, dneska je blbě a já to vítám. Dneska, tak jak jsme šli po té ulici, já říkám, dneska venku prší. To je úžasný. Prší a je teplo. Co víc si můžu přát. A mě je dobře. Jo? Takže totiž to, co dneska já už vím, 100%, dřív jsem to jenom tušil, že vy si vytváříte sám prostředí. To, jestli jste úspěšný, jestli jste šťastný, spokojený, je jenom otázka vaší mysli a to, jak si vytvoříte ten kruh kolem vás. Mm-hmm. Ten, kdo se ho vytvoří špatný a negativní, tak takový bude. Jo? Přenášet video na ty druhý je asi zbytečný. Já jsem nedávno četl takovou zajímavou myšlenku a přišla mi docela pravdivá, se zvedli, co tomu řeknete, a to jako trošku tvrdila, že čím víc jako se třeba člověk snaží být jako úspěšný, tím víc jako cítí, že není úspěšný. Jako, víte co, čím víc se člověk soustředí na něco, co by chtěl, že chce být šťastný, tak tím víc si uvědomuje třeba, že není šťastný. Takže možná, jestli to jako není... To říkáte hrozně pěkně, je to tak, ale není to oblasti štěstí. Jo? Já jsem nespokojený. Mm-hmm. Já jsem nespokojený sám se sebou. Ale jsou chvíle, kdy zažívám opravdu pocity štěstí. Teď tady s váma sedím. Je mi hrozně dobře se s váma povídá, cítím se opravdu šťastný. Ale spokojenost a to, co vy říkáte, je stav strnulej. Já jsem nespokojený, co ještě všechno musím prostudovat. Zjišťuju, kam se musím dál rozvíjet. Vidím ty dimenze, jsou nádherný a říkám si, asi mě na to nebude stačit tenhle život. A to nevadí v tom dalším životě. Ale není to otázka pocitu štěstí, ale je to otázka nespokojenosti. Ale tam mě vůbec jako nezlobí v tom, že bych byl negativní, nešťastný a tak dále. Jo. Nespokojenost je dobrý slovo. Mm-hmm.
Jo, jo, jako já jsem trošku souhlasím, no, že některé takové ty filozofie jsou, jako, že člověk musí být furt šťastný a furt spokojený, ale možná dobrý si uvědomit, že tak jako ten život asi není, no, že... Já ne, že přesně tam to poznání, že život není o štěstí a teď, jak se říká, štěstí, zdraví, přátelé, bohatství, já nevím, všechno, to je možná nějaký výsledek a ještě kromě toho dočasné, jo. Každý, kdo si přečte Bibli a přečte si příběh o Jobovi, tak to je prostě příběh, který jasně říká, jo, co, čemu všechny ty materiální statky jsou. Ale když jste nespokojený, tak vám to plodí znova další vize, znova další mety. Někam vás to dál jakoby žene. Ale není to v té rovině, teď chci být v téhle manažerské pozici a chci mít tohleto auto, ale já chci být někdo. Já. Mm-hmm. Já se tak chci cítit. To je ta, pořád se vracím k té podstatě, že proto ten první krok, když začínám s těma lidma, tak si řekněte, kdo jste. Co chcete. Vy jste obrovská individualita, obrovská osobnost. A teď to tam začíná, teď on začíná, a já nic neumím, a já nejsem takový, jo. A teď ten člověk na sebe sype furt ten popel, jo. Nešťastný, nešťastný. A teď vy pomalinku z toho teda, z toho popela a z té špíny začínáte křesat a říkáte, a tohle umíte, a tohle taky umíte, a tohle taky umíte, a tohle taky, teď to je úžasný. Kolik lidí to na světě umí? Kolik lidí si tohle dokáže říct? Umíte si organizovat čas? Umíte si tohle to říct? Takže najednou se to dá stavět. Mm-hmm. Pomalinku. Možná už to pomalu zakončíme, ale stává se i vám třeba někdy, že furt jako políháte takový těm externím věcem a říkáte si, jo, to bych jako taky chtěl, tady to pěkný. Protože já samozřejmě tady ty věci, o kterých se bavíme, já si jsem toho na jednu stranu jako velmi vědomý, na druhou stranu furt jako cítím občas, že člověk kouká jako na nějakou tu pěknou věc a i přesto, že ví, že vlastně ji vůbec nepotřebuje a že to je hloupost, říká, no ale tak jako... Jo, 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 jo. To je taková, ano. Nedokážu se 100% zbavit závisti. Jakýkoliv. Jo. Zbavil jsem se nepřejícnosti, což je jako mnohem horší než závist. Ale když vidím, že je někdo fakt dobrý, a nejhorší je, že třeba mám svoje myšlenky, protože pro mě jsou dneska nejdůležitější moje myšlenky. Ty ostatní jakoby naslouchám, vnímám, beru si je, dělám si z toho svoje. Ale když vidím, že je někdo fakt dobrý a že je mnohem dál než já, jo, a že tomu rozumím, že o generaci dál, tak mu to závidím. A říkám si, kurňa, ten je dobrý, proč já nejsem tak dobrý, proč ne? Jo? Tak samozřejmě v tomhletom směru ta závist je materiálně absolutně, to už jako mimo mísu, já jsem zabezpečený, takže to asi taky jako s tím souvisí, člověk musí být zabezpečený. A ta nepřejícnost, ta se naopak změnila, dlouho mi to trvalo, jo, protože my neustále spolu válčíme a jak se všichni prodáváme, tak na jedné straně, ty jsi dobrý, to by se to podařilo, odejdete pár kroků a hajzlík, to je škoda, jo, proč jsem to neudělal já, jo, takže je to taková ta nepřejícnost, která je opravdu krutá, tak tím myslím, že jsem se skoro zbavil a mám velkou radost z lidí, se kterými pracuju a opravdu se jim něco podaří. A udělají to dobře, pak z toho mám radost i já, paradoxně. Ale závist s tou zatím ještě to není tak jako úplně 100%. Pracuju na tom, ale je to těžký. Jo. Tak jo, děkuji moc spolu za rozhovor. Napadne vás možná nějaký poslední třeba místo, kam byste lidi odkázal, který by se o tomhle chtěli dozvědět víc. Asi ta vaše knížka, že jo, bude vycházet nová, jste říkal... Ano, zatím pracovní název je Únik z průměrnosti. Já jsem ji původně chtěl nazvat Střed, protože ten střed je jakoby daleko vyhracenější. Jo. Střed s tou kulturou, střed tou společností, střed s tou maminkovskou, s tím opečováváním, střed, že se o všechno o vás postaráme. A vlastně dupnout si a jít mimo tu společnost, aniž bych to té společnosti musel říkat, já jsem tady, já jsem jednotlivec a ty můžeš políbit, že to je jedna z těch vlastně výrazných osobností, těch rysů, těch osobností je, že oni o tom nikde nemluví. Jo. Ty nejvýraznější osobnosti nejsou vidět. Já když s nima mluvím, tak oni nechtějí ani vystupovat, což chápu, protože oni chtějí být krytý a oni nepotřebují se ukazovat. Takže nemusí to být moje knihy. Určitě nedoporučuji číst takový ty populistický knihy. Spíš já jsem se obrátil, když jsem potřeboval opravdu vědět co a jak, tak jsem se obrátil na filozofii.
a tam to najdete už dávno všechno, všechno odpovězený a všechno ty základní věci. A pak jako historický dokument, jako opravdu sbírka moudrostí je Bible. Já ji neberu jako křesťanský ten, ale jako opravdu sbírka lidských moudrostí v oblasti emotivní, v oblasti lidskosti, tak tam těch věcí je spousta. Jo. A mi to, v tomhle tom je to úžasný. Super, tak já moc děkuju. Není záč, děkuju a držím vám palce. Takže přátelé, tohle byl Pavel Vosoba, doufám, že se vám tenhle rozhovor líbil. Pár novinek, podcast není nalezený i na Spotify, takže pokud by vám z nějakého důvodu aplikace na podcast nevyhovovala, můžete zkusit Spotify, ale přece jenom ty aplikace jsou super v tom, že vás to pokaždý upozorní na každý nový díl. Jen tak pro informaci, nový díl Proti proudu bude nyní každý úterý. Jinak dost věcí ze zákulisí jsem začal zveřejňovat ať už na Facebooku Proti proudu a nebo na svém Instagramu, takže se mě najděte pod Dan Tržil a uvidíte spoustu zajímavých věcí z nahrávání podcastů a mýho života obecně. Já to tady ukončím, doufám, že jste si z toho něco odnesli, nebuďte průměrný a buďte nadprůměrný a pojďte proti proudu. Ahoj. Proti proudu. Ahoj. Proti proudu. Ahoj. Proti proudu. Ahoj. Proti proudu. Ahoj.